Jdu do školy, mám deprese prostě, jo? Jdu ze školy, tak to zrovna nemám, jo? Ale jinak je to hrozně, já se přiznám. Vy všechno to je, jenom když se máte většinou času tý podřezat tam jako, jo? Nacházíme se v Davicích areálu vysokých škol a jdeme se ptát studentů na to, co vás zajímá. Ahoj, jsem alkoholik. Ahoj, já jsem Pavel, studuju z strojní fakultu ČVUT v Praze. Teďka jsem na magisterském studiu výrobní inženýrství. Na bakalářském studiu jsem studoval teoretický základ strojního inženýrství. Bylo to celkem těžký, co si budem. A teďka na inženýrovi už je, předměty už jsou zaměřený to, co chci dělat, takže už to jde líp. Only if you say so. Ahoj, já jsem Tomáš a studuju stavárnu na ČVUT, pozemní stavby a teďka budu končit, takže bakalářku a tak. Ahoj, já jsem Jana, studuju práva a jsem v pátém ročníku. Dává ti škola smysl? A to je těžká otázka. Studium jako takový jo, ale jestli jako konkrétně zrovna jako studium práv v takové podobě, jaký tady je, to úplně nedokážu říct, že by bylo úplně to pravý. A třeba jiný fakulty to mají lepší nebo horší? Nebo já myslím, že to bude srovnatelné. Spíš je to o tom přístupu, že nemáme moc velký vhled do praxe. Že to je hodně teoretické. Já jsem Jan Pavel Jíša a jsem alkoholik. Určitě to nebylo ono. Tak já jsem Jíšan Pavel, každý mi říká Pavel. Studuju nano a mikrotechnologie na fakultě chemického inženýrství. A jsem velmi spokojený se studiem. Já mám konstantní deprese, hele, vstanu. Jdu do školy, mám deprese prostě, jo. Jdu ze školy, tak to zrovna nemám, jo. Ale jinak je to hrozně, já se přiznám. Vy všechno to je, jenom když se máte většinou času tý podřezat na mestaku, jo. Já si dělám prdel. Je to jako sranda, ale mě tady ty lidi jsou v pohodě, že tam slečna určitě vypadá karbon. Jako hlavně karbon. Karboní, my to máme na míři. Jdete do karbonu, jo, no, tam najdete zrovna takový ty už nalitý, takže oni budou šťastní, budou říkat, jo, tahle škola je super. Jděte na přednášku, tam se tam uvidíte pravé reakci. Ne. Vy všechno to je dobrá škola. Ale hej, musíte se učit tak. Není to jako, že si sem jdu odpočinu, teda pokud nejste nějak extra chytrý, což nevypadáte, takže. Já si strašně omlouvám, to byla sranda. Ne. Já taky nejsem extra chytrý, ale nějak se vždycky dá s tím učením. Už bohužel. Karbonu, ne? Cože? Karbonu. Já už jsem právě, že možná byl, možná nebyl. Ne, zrovna dneska jsem nebyl, zrovna dneska mám delší den, ale takže končím v kolik? V 7, takže. Jak se to pojí třeba s praxí teďka? No tak buď to brigády většinou a na škole prakticky nějaký části jsou, ale většinou jsou to v rámci nějakých projektů, než jako výuky ve výuce, většinou jako nějaký protokol o tom, co jsme udělali a jinak praxe moc není. Plánuješ teda potom teďka po ukončení školy pokračovat do praxe v právu, nebo ti to znechutí? Jo, chtěla bych do advokacie. Škola s praxí. No, prvák moc ne, no. A dál? Ne, dál teďka máme laborky z chemingu, chemický inženýrství a pak máme laborky ještě z fyzikální chemie. A tam už to fakt zkusíte, jakože třeba jdete prostě jako k těm přístrojům, fakt to děláte, jako když chcete, můžete na stáž, není to žádný problém, já to jen nabil. Ale ty laborky, to mě fakt baví. Jako v prváku máte anorganický, ale to je takový to jako, řekněme, střední škola o chemie, prostě jako kyselina zásada, s tímhle si pohrajte si, ale není to nějak moc jako, nechci říkat, že to není těžký, ale není to tolik zábavný, to tolik nebavilo. Spíš tady na ty chemický inženýrství, to je větší sranda, bych řekl rozhodně. Dává ti vysoká škola smysl? Jo. Určitě, pokud se chcete posunout dál, je to sice jako hodně náročný, jak psychicky hlavně, tak i časově, ale každý jakoby semestr, každá zkouška vás posune takovým způsobem, že mnohem prostě dál, to, co řešíte jeden semestr, tak další zjistíte, že už vám to přijde logicky a už to řešit nemusíte, jo. Je to skvělý, no. Jako doporučuji určitě jít na vysokou školu a studovat. A dává ti to smysl, studium vysoké školy? Jo, mě to extrémně baví, jako. Dobře, víte co, když se prokoušete přes ten prvák, tak to za to stojí. Je to, jako když se prokoušete přes ten prvák, protože my nemáme žádné jako přijímačky ani nic, takže ani na to, na
na průměr to není, jak se nehrajou tady. Prostě když se prokožete přes ten prvák, tak už vám to škoda potom dropnout a je to sranda. Potom znáte tady ty lidi, kteří vám tím jako pomáhají, protože máte stejný struggle. Takže je to takový jako... Je to takový hodně kolegiální prostředí, bych tady řekl, že jako tady nemáte žádný jako bez urážky, jako já se vám tam chce dát. Většina jsou jako fakt vstřícní učitelé, protože oni většině těch učitelů, co tady učí, tak se tím do jistý míry prošla, takže to je určitě velký, velká část toho. Jak náročný to bylo to studium? Prodlužoval jsem, takže to celá dost. Ne, jako některé zkoušky jsou těžké, takže jo, a do toho byl covid, takže to taky přidalo. No tak my tím, že jsme jenom jeden obor, tak máme vypsáno víc termínů, takže nemáme takový problém, že by se nám to úplně potkávalo, že si to můžeme s nás nějak poskládat. Ale není to vždycky tak, že bychom měli jenom tři zkoušky, jako jsou náročnější zkoušky, jsou méně náročný. Ale já tím, že už jsem na konci, tak už to nebylo jako tak intenzivní jako ty minulý roky. Takže tam je to se spíš problém s tou prací, že i o tom zkouškujem, ta kancelář třeba potřebuje, abyste přišli. Neprodlužoval jsem, ale co se týká zkoušek a tohodle, tak úplně jednoduchý to není. Náročný to je, ale dá se to zvládnout, když prostě chcete, tak jde to. Podporuje tě teda škola nějakým, jako když člověku se nedaří, nebo má potřebu? Ne, oni všichni jsou strašně vstřícní, strašně jakože hrozně pomáhají. A když potřebujete, hned první prostě hodina vám říkají, jo, ale konzultace jsou tehdy a tehdy. Málo kdo tam chodí, ale když tam jdete, tak fakt jako fakt vám pomůžou, jakože snažej se. I když máte jako po zkouškovi končí a nemáte dost kreditů, tak fakt už jsou vstřícní. Jo, my vám to prodloužíme těch 5 dní, pak přijďte znova, to je fakt fakt. Do you mind if I call you on FaceTime? On the West Coast, so it's late night. I'm gonna make time, if you make time. Jak to máte se spánkem? Kolik hodin denně tak spíte? To záleží. My tím, že nemáme povinnou docházku, na rozdíl třeba od lidí se na technice, tak do té školy v podstatě jako nemusíme, ale většina z nás u toho pracuje, protože tím, že máme docela nedostatek tu praxe, tak většina z nás už od prváku vypomáhá v advokátních kancelářích nebo na soudech, takže je to spíš o tom, jak si to sami zorganizujeme. A je to náročné na tu organizaci takhle, když jako člověk má vlastně jako velikou svobodu? Jo, občas jo. Když chcete i do té školy chodit, co bylo docela dobrý, tak se kloubit to s tou prací není vždycky jednoduché. Jak to kloubíš třeba ty, jak se ti to daří? Poměrně dobře, já jsem měla štěstí na zápis z rozvrhu, takže... Kolik hodin spíte vy? Tak průměrně. 7-8. Jako ke konci, co se týká zápočtu, odevzdávání prací a takhle, tak je to třeba i 4-5 hodin. Víc ne, no. A je to jako pak znát na vaší jako produktivitě? Jako na... No, hlavně se udělá ta práce zase jako má udělat. Jasně. Takže se to udělá, ale... No, některé zkoušky jsou, že se jede non-stop přes noc, aby ráno bylo nějaká lepší známka, nebo aspoň aby bylo nějaký to Ečko z toho. Takže to se stává docela čas, nebo aspoň mě a ostatním lidem taky pár, tak hlavně, pokud chcete mít takový verzel hotovo zkouškový, třeba holky nebo prostě na právech, tak tam mají třeba 2 zkoušky za semestr, že jo? Kolik? Měla jsem 3 zpovědných předmětů, no, tak mám třeba 8 předmětů a 100 minut zkoušek, že jo, tak to je taky... A když chcete mít prostě aspoň týden nebo 2 týdny volna, abyste mohli jít nahoře nebo takhle, tak to zkouškový ten leden je hodně náročný na spánek a celkově jenom všechno, no. A hlavně všechno udělat na první pokus, jinak pak už jako ten toho volného času o zkouškovém v podstatě není. Ono třeba by pomohlo, kdyby bylo vypsáno, jakoby koukalo se trošku na termíny, kdy jsou ostatní, jo. Protože já jsem měl třeba teďka, každý předmět měl zkoušku ve čtvrtek. A teďka, jako ve čtvrtek, tak když chcete mít brzo, tak máte ve čtvrtek 2 zkoušky, takže teďka nejde... Což nejde, protože obě 2 jsou od 9 ráno a nejde to, jo. A nebo to jde, ale je to náročný, jakoby, na to učení. Zkoušeli jste to takhle, mít 2 zkoušky v jeden den? Jo, zkoušel jsem to a jako dá se to, ale je to tak, že není to na nejlepší známku, nechcete mít prostě Ačko, ale chcete to udělat a jdete tam s tím, že to jdete zkusit. Že když... jako aspoň jednu z těch 2 udělat a nejlépe dá obě, ale většinou jako jednu jo a druhou zkusit. Jak dlouho denně spíš? Málo, 7 max. A o zkouškovým?
O zkoušku vím, to mám dobře rozvržený, že vstanu tak okolo té desáté. Vždycky si vstanu okolo desáté, začnu se hned učit. Ve dvě si dám oběd půl hodinky i potom prostě tam fitnu prostě zase do těch deseti večer a pak jdu zase spát. To je, spím dlouho, jo, ale když musím chodit do školy, tak se učí zápočty, zkoušky, že jo. Připravujete se na laborky a takové a to spíte třeba těch 7 hodin jako top. A je to jako pain vstávat, ne, že ne, jako když jsem jako že chodil na střední a tak, tak hodin, že jo, z hospody se šlo v pohodě. Tady to moc nefunguje, vůbec. Nevyspíte se na výšce, nevyspíte. Co vám pomáhá na produktivitu? Asi nic. Co ti pomáhá na produktivitu? Alkohol. Kromě alkoholu. Lidi kolem. Učitelé moc jako vstřícní nejsou, co si bude. Ale je, zase učitel od učitele. Jsou parádní učitelé, co fakt pomáhají a to. A pak jsou takový ty, co to mají jako rutiny, jako odpřednáším a bude hotovo. Na produktivitu, no, alkohol, nebo jako nejde spíš o produktivitu, ale jde spíš o to zvládat tu, ten stres a tu časovou náročnost, jo. Protože máte kamarády, kteří nechodí na vysokou školu anebo dělají nějakou jednodušší školu a chodí ven na tohle to a vy chcete jít taky, že jo? Ale potřebujete se učit a to, no, tak vám nezbývá, než se jednou začal prostě trošku opít a vyřešit si to sám se sebou. No jak to řešíš sám se sebou, že teda si jako zvládneš říct, tak se posadím a teďka se budu učit? No, to mi pomáhá ten alkohol, protože prostě jeden den se opiju a pak prostě už vím, že sednete si k tomu s čistou hlavou a jde to, no. Už jakoby nemáte takový to, že se chcete bavit a je to hodně o vůli a hodně o tom, jestli chcete něco dokázat nebo nechcete. Můj se oba hrozně seriózní a mi ta škola už strašně sleduje. Co ti pomáhá na produktivitu ve škole? Přece to je taková jako náročná škola, tak... Spát. A to, že vidím to světlo na konci tunelu, který je blíž. Co mi pomáhá na produktivitu? Motivace toho, že potom můžu jít do hospody. To je asi ona. Ne, a celkově jako, že asi se snažím prostě jako toho, že lepší platové hodnocení na konci tříletého studia. ING před jménem. A zní to hustě, když to říkáte holkám v hospodě, asi jsem takový, takový. Třeba, ale tamhle už jedna stojí, že? A to je pravda, že se mnou, tak kolegyně právě. Chceš si postěžovat na vyšok a to? Na mě, jo, to oni většinou dělají, když mě znají dlouho. Nefunguje to, ani ne, jinak je před mnou. Nefunguje, ale ne. Ale ne, no nevadí, ne, já si myslím, jako že... Takže vysoká škola nezabírá, jo? Nepom... Ne, na holky z vysokých to možná může fungovat. Only if you say so. Only if you say so. Kam tě to táhne do budoucna? Svařování a obrábění, tenhle směr. Jaký je tam uplatnění absolventů? Hodně velký nedostatek lidí v tomhle odvětví. A obecně, ale je to taky ten tím, že spousta lidí tady odchází do zahraničí a moc lidí tu nezůstává. Takže tím je daný, že musíme tu zůstávat. Plánuješ teda zůstat? Jo. Tam tě to táhne do budoucna? Do budoucna bych se chtěl věnovat ocelovým konstrukcím a hlavně jakoby statice a takhle. Prostě poptávka tady je a všichni lidi odchází spíš do Německa nebo do ciziny a tady moc lidí není. No. Jako v Praze třeba jo, ale co se týká okolních částí jako jižní Čechy a, nebo západ a takhle, tak poptávka je po nás docela velká. Jakoby. Kam mi to budu se táhne? Tyve, to se neptejte. Ne, protože většina z nás neví, protože většina z nás jako, když to dostudujeme, tak právě buď půjdeme někam do zahraničí, anebo si tady fitneme ještě toho magistra podle toho, jak nám to bude, jakože by nám hodně kamarádů, co chcou do toho Deutschlandu a tak. Ale třeba já bych rád zůstal tady, protože mi se tady moc líbí. Jako celkově už tady znám lidi, že jo, a je to takový jako příjemnější mi tady přijde. Takže tak, ale jako nějak mi to jako zrovna do zahraničí netáhne, ale kdybych třeba nějak toho magistra tady úplně neseděl, tak třeba nějaký biznis, třeba nevím, v Německu, v Japonsku, něco takového bych klidně tam... Proč zrovna v Japonsku? Já nevím, že tam mám pár kamarádů a zní to jako celkem zajímavá příležitost, plus na tom na CVčku to vypadá dobře. Do you mind if I call you on FaceTime?
on the west coast, so it's late night. I'ma make time, if you make time. I'ma make time, if you make time. I just wanna see the top with you. I just wanna be in the drop with you. I just wanna spin the black with you. I just wanna spin.